Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filbo, si vás u další videa z hry Steel Division 2. No a v minulé videu jsme teda pokračovali v kampani Bitva o Oršu. No a dostali jsme se tady do opravdu velké bitvy, kde teda stojí z obou stran elitní divize. Z naší teda úplně ne, my tam máme akorát protiletadlovky, což znamená 88mm. A oni tam mají i svoje těžké tanky, já nevím, jestli mají IS-1 nebo KV-1SK. To si nejsem jistý, ale spíš si zaznamenáme tank, tak se musím lépe podívat. No a zatím to držíme úplně perfektně, nepřítel dostává nehorázně na prdel, tady sypeme hrozným způsobem, jo, a tady ti hansti tady jsou jako tak jako na ráně docela. By se mohli pohnout tady, mě tak napadá. My ještě do toho všeho jako brutálně odstřelujeme. Tady odsadí jsou u toho. To rychle stopnu. Zatím mají za 25 minut Major defeated. Škoda, se možná máme dostřel, to mě mrzí. Budeme teda odstřelovat tady to místo. Jinak jsme teda víceméně v pohodě. Tady vidím to místo jedno, které budeme odstřelovat jako další. Tak nechci označovat jenom dva. Celou tu armádu. Výborně. Tady zahájíme teda opětovnou palbu. No a my máme ještě tady jednotky. Dělostřelecky. Dobrý, máme označený a ty teda zkusí ho, oni se nemají distanc, to je škoda. Tak zkusí ho taky rozstřílet to tady. On tam možná ještě někdo bude, ono to neuškodí, když ten les pořádně rozstřílíme, si myslím. Jo, tady vlastně stříleli tady tím, tady máme ještě tady tyhle ty. Dáme fire position někde tady. Protože tam určitě taky budou nějací v tom lese, mě je to úplně jasný. Tady, ano, tady jsem to dal hodně chytře, tu palbu, už to tam lítá. No, jsou přišpendlení, nádhera. Nádhera. Teď dostávají šíleně. Toto je docela brutální sprška, kterou jsem jim tady udělal. Ta se docela povedla. Tak, tady ti, já nesmím nechat utíct, to je jasný. Budeme pokračovat v odstřelování. Ale tady ti hansti. Obětujeme část našich jednotek. To oni si stejně vzdali. A budeme doufat, že začnou rychle odstřelovat. Co tady, jak to tady vypadá? Ale nepřítel se nám posouvá dále. Výborně. Proč nemůžu vystřelit sem? A jo, můžu. Dobrý, teď jsou přišpendlení, nice. Teď už teda zahájili odstřelování. Ještě začnu odstřelovat více zde. Tam někde totiž budou, mně je to úplně jasný. Tady jsme je teda pořádně vypekli, si myslím. Tak až zase tak pořádně ne, bohužel. Bohužel ne tak úplně. Ty vole, tím tam rozstříleli. Tady to mi zahku vemou, to se mi nelíbí. Přesuneme sem takhle z jednotku. Ať jsme schopni v rámci mezi hlídat. Tady ti dopadli špatně, jak vidím. Což je strašně dobrá zpráva. Oni mají... Teď je teprve fáze A. Takže ještě není nic jasný. Ty tam dopadají teda výstřely. Oni tam možná budou ještě nějací, takže stejně tady ty vystřelíme, ten tam. Ty jsou o dost rychlejší, sakra. Utečte. A můžete sem. Vy? Sakryš, vy? My jste tady. A ty se snaž zmizet za každou cenu. To jestli bude v dosahu, v tu chvíli jak tam začnou střílet, tak je po něm. Tam jsou další, no já se posedu. Tak už tam letí první výstřely.
Deckung! Zweiter Zug, vorwärts, Marsch! Ja, Kommandant? 10 Grad nach oben. Teď zahájíme další palbu. Zmizte. Mě zajímalo, jak dopadly tady ti totiž. Tam nemůžou ani být, si myslím, nebo já nevím. O jo, tady taky pokračuje jejich postup. A za to jsou tam tamti. A ježiš, a tady taky útočí, jo. Tady tak. Výborně, vzdali se. Tady se stáhnu. Zničili mi 880, kterou tady byla nějaká. To není moc dobrý. Tady z té oblasti to začíná být problematický. V této oblasti to začíná být problematické. Tady v té teda taky a hodně. Geschütz wird auf Ziel ausgerichtet. Erkannten Feind niederkämpfen. Feind direkt vor eigener Stellung. Zieh den Arsch an Hans. Tady ti teď budou mít těžký, tady tě rozstřílí, jo, a ještě, aha, my rozstřílíme tak nějak všichni. Geschütz bereit, Herr Kommandant. Wir machen halt. Ne, počkej, tady jsou další. Ale je to KV-1S, že? Mhm, já si to věděl, že to je KV-1S. Einsatzbereit. Takže já typu, já nevím, co teď zrák. Poběží udál. Idioti. Tak to zařvou, no. Co na to říct? Umřou, všichni umřou. Oj, tam jsou ještě jedni plamenči, s tím se nepočítal. Tam jsou ještě jedni plamenomečíci, s tím jsem vůbec nepočítal. Tak tady to je blbý. Tak ti se vzdali úplně. A tady nás taky drtí, jo, teď jak se dá, tam jich je strašně moc. Počkat. Dobrý, zatím máme dost munice, ale tady došly ty náboje. Vyšleme tam nový zásobování. A ještě jsem si všiml, že tady vyšleme tohle. To je tady už jedno máme a to je strašně efektivní zbraň proti pěchotě. Takže bychom toho mohli víc využít. A jinak budeme teda pokračovat v odstřelování. Tady tak. Tady tak. Oni se hýbou, ale to nevadí. No vadí. To teda vadí právě, že? Tady tak. Dá se tady ten standard evak? Evak, něco jako... Nedá. Já oni nechci přijít, oni jsou sice bez munice už, ale já oni nechci přijít úplně, takže vyšlám to pryč. Tady to bude blbý. Tam to ztratíme brzo. Tady to vypadá jak. Taky špatně. Ja, Kommandant. Geschütz wird auf Ziel ausgerichtet. Mě tady chce vystřílet moje jednotky, to jako ne. Tady ti, oni se teď rozjeli všichni, jak vidím. Zajímavý. Tady je to v prdeli už skoro. Fire position. Tady. Tak uvidíme. Sakra, ti mě utečou. Asi. Co je? Jsme bez nábojů, co? Do prdele.
Takže tady je napsaný, že má ještě jednu zásobu, to je fakt demence. Teď domů. Klasse, Ziel zerstört. Už tady máme ty posily. Kde jsou až? Jo, už tady jsou. A ještě udělám jednu věc. Teď jsem si jistý, že tady mě to brzo čeká taky. Nedostatek zásob. Tady je to zabolí. Tady to zabolilo solidně. Pokračoval v tomhle s tom účinném odstřelování. A vy to sami. Teď jde pro nás strašně důležitá posila. Úplně s obří důležitostí. Tady se z nějakého, tady je to jaksi podezřívavý, tady ta část. Vyšleme tam průzkum. Pro jistotu. Teď už nemůžou střílet, tady jsou nějak poškození, buví proč. Tak, tady se připravíme. Tady tyhle ty vyšleme sem, oni jsou ozbrojení kulometem, tady do té vesnice. Je budou teď potřebovat. Tady budeme taky pokračovat v odstřelování. Ajaj, tady to začíná být problematicky. Dobrý, tady jsou zase přišpendlení. Dobrý, krása. Nádhera. Budeme pokračovat v odstřelování. Tady to taky nevypadá, ale extra dobře. A tady jim začínají docházet zásoby, no to taky není dobrý. Teda do zásoby, tady jsou už dezorganizovaní. A už to pro nás není totální vítězství. Sakra, tady taky musím vyslat ten zásobovací blbost. A tady to má ještě zásoby. Jo, aha, no to ukazuje těsně, ale tak nám vyšlám dopředu úplně. Tady teď asi se začne střílet trošku více. To tak vypadá. Teď nic nemůžu udělat, protože tam ještě není to zásobování navíc. Už tady máme zásobovací ten. Nechápu. Fire position. Tady tak. A jak vidím, tak tady to fakt bude lítat asi. A tady ti dostanou. Ne, ty vogo, ti dostali ale strašně přesný zásahy. To je pro nás velice dobrá zpráva. Škoda, že oni úplně nepřijdou. Doufám, že trefím tady toto. Tam doufám, že nám brzo dají pokoj. Tady ti furt nemají zásoby, to je výborný. Dobře, jinak. Tady tak. A tady to asi necháme, jak to tady je. Oni vypadají, že by chtěli střílet, ale jak si jim to nejde. Oni je vidí, ale nemají dostřel. Jinak nevím. Doufám, že mě nezničí, jo.
200 abbrechen. 6 oh, Schuss. Ich nikam nechoď. Dobrý, aspoň jsem lítají nějaký teda ty střely. Tady jen teď jdou nehorázný posily, já tam taky něco musím. Tam taky musím teď něco vyslat. A to hodně rychle. Teď mám tady ty. Ten Panzer 2 C se zdá jako debilita, ale není to taková debilita, mi tak napadá. A k tomu ještě tady ty dělá, 1, 2, 3. Až nějakou pěchotu by to k tomu chtělo, nemáme, něco v zásobě. 2 kulometňáky. Teď ani nejsou vyložení, to je super. Je výborný. Dobrý, tam jsme vypli něco. Zahájíme palbu sem. Mně se zdá, že proč já nechám, proč nestřílí, jo. Záhada pro mě. Tady jich dál nehorázný počet. Ale se nemám úplně jak bránit. To samý tady. Třeba tady tak střílejte, to je jedno. Hlavně ať střílí, jo. Tady mi zničili moje dělostřelectvo už taktéž. To bude zajímavý. A ještě mají 15 minut a do fáze C už tolik nezbývá. Jako neříkám, že vyhrajou, to asi ne, a mají tam tu ISU ještě, já tu nemám teď jak zničit. Mě už zničili většinu těch 88, totiž. To tady jenom pošlu tady tak, ať vidí, jo, pěkně. A budem doufat, že rychle zareagují a budou hned pálit. Hezky. Tady to bude brutální, ale palba. Tady bude o všechno teď. Nic se moc nedaří, jak jsem se teď přesunul ty děla. Jenže ty děla dostávají od té ISUny. A dlouho nebudou. Tady už jde teda posila. Bych se potřeba nějak zbavit té ISU, ale jak? Mám ještě nějaký ty 88, že bych sendoval a pokusil se účelně zničit tu ISU, no. V tom se mě pochybuju. Mám, 3 dokonce. Tak to mě říkejte, že jedna nevinde. Cože? Já jsem tady s tím počítal jako s reálnou, že to něco udělá. Tyhle, dělejte, už se tady schovejte někde. Zničili i ty, tak to dopadlo hodně špatně. Tyhle, ale tady jste platní jak mrtvý muzimník. Tady to je hodně špatný. A ty 88 jsem si rozmyslel trošku. Počkej, já se tady můžu přisunout posilu ještě. Jak to jinak vypadá? Držíme to jakž takž. Tady to už je strašný, tady jsme bez dělostřelectva. Kam metete? Tady tak, dobrá. Tady ty dělá nic nedělají, jsem si všiml. Tady rychle přisunu posilu. Tady změníme taktiku úplně, jedni pojedou sem. Druzí pojedou sem. Třetí pojedou sem a pošleme sem více posil. To tak jako vidím jako eventualitu, která by mohla fungovat.
Tady jsme ztratili už víceméně. Buďme realisti. Jestli jsem ještě vyslal pár posil, tak jsme v prdeli. A plus je furt tam ta Isuna. A tady ti obživli, to je zázrak skoro. Tady nás ničil jednoho po druhým už. Tady to brzo taky padne. Hej, jako kde to nabrali, tady ty počty jejich šílený. Takže tady vás vidím. Doufejme, že to stihneme, spíš ne. Zkusím obětovat tady ty. Ale tady jsme to asi odrazili, ten jejich útok. Aspoň na chvilku, tím pádem to, co nám tady zbylo, může zahájit palbu sem. A mají dvě ty Isuny, no tak to je výborný. Třetí nemají. Výborně, ti už jsou tady. To je taky zmetkovina. Tak to byl dobrý zásah. Dobré, až se stolik se to zatím nestalo tak hroznýho. Teď ti měli teda sem, ale to nevadí. Nic tak hroznýho se tady zatím nestalo. Tady se brzo ale stane. Tady už nemáme nic. Tady ti už stejně nic nezachrání. Jibou se, moc ne. Tak zkusíme. Zkusíme své štěstí. Vystupovat. My už nám jednoho zničili, výborný. To vždycky potěší. To vždycky potěší, když se jde Enzík. Ale dobré, mi to stačí. Potřebuji vědět, co vidí, jo. Víceméně nic. Dobré, tady to jsem ještě, že jsem to rozložil. Tady ti můžou být docela rozhodující tady v tom boji. Ty veď dál. Tady to už jsme ztratili, tady zase ten nerozložený, ten vždycky potěší. Zkusíme tady vyslat na boky nějaký... něco. Nějaký něco prostě. Aby jsme tady zastavili ještě. Z posledních sil. A tady jsme taky mohli vyslat nějakou menší podporu. Kulomečíky asi ne. Mardry se mi tam taky nechcou vysílat tady do té bitvy. Tady jsme se dostali do bitvy další. Tady furt máme tady ty. Fire position. Musíme rozstřílet tady ty za každou cenu teď. To mi neříkejte, jakože už víjou o tady tom. Tak vypadá. No, dobré, střílí to úplně kam si mimo. Dobré, to už lepší nebude. Dostaneme minor defeat za chvilku. Jasně, že už o mě víjou, tak to jo, to určitě. Hezky. Jako to tady bolelo hodně na tu pěchotu.
aspoň to můžeme tvrdit. Tady jsme už od range moc daleko, škoda. Zkusíme se tady přesunout. Zkusíme jim vzít zpátky tady toto. A oni už utočí, oni zahájili útoky tady na ty. Ježišmarja. Tak to bude ještě složitý tady to. Ale po bitvě. Minor defeat jsme dostali, toto ale bude, tady bude dost důležitý, kolik kdo ztratil v té bitvě. Protože tady jako, my jsme ztratili hodně těch 8 a 80, toho jsem si vědom. Ale nestratili jsme tolik pěchoty, toto je tak normální ztráta v normální bitvě. 8 a 80, tyva 11 tady těch dělostřelců a oni. No pěchoty ztratili nepočítaně. To byl hrozný pro ně masakr. Na pěchotu a ztratili dokonce jeden tank. KV-1S ztratili dokonce. A neztratili ani jednu tu ISU. Trošku zamrzí, ale jinak ztratili nehorázný počet pěchoty. No a my jsme ztratili především dělostředstvo, protiletadlové zbraně a jeden tank. To zabolí taky. A vytlačili nás. A nesedou se s tím, jdou rovnou dál, jo? No dobrá, no dobrá, nepřeháněj to trochu. Uvědomujou si, že tady to jsou tankovky proti tankovkám. Nejspíš ano. No to bude taky zajímavý. A tady, oni tady mají furt to protiletadlový dělo, to mě sere strašně. S tím já nic nemůžu dělat proti tomu. Proti tomu nic neudělám. Dobře, naházíme tam teda tanky do zajista, tyhle. Tady jako mám víc tanků já, nevím, jestli si to uvědomujou. A ještě k tomu možná budu bránit. To se ještě uvidí. Počkej, tady se jenom podíváme, co bude lepší. Aha. A tady tím, no tak tady to jasně, to jsem hodil dobře. Všechno je ještě v Ačku, takže dáme Tactical Battle. A. Player. Rozhodně player. Tady toto asi ne, co to je? Jo, tak toto ještě taky. Ne, to je player. Toto taky player. Toto AI. Tak. Tactical Battle. A uvidíme, jak tady tohle z toho může dopadnout. Toto bude hodně zajímavý, toto bude extrémně zajímavý. Já jsem na to docela zajímavý, to je zase. Rifle Art Tank Divize. Ty oni z začátku toho moc mít nebudou, to je až B a B tady to. Takže máme manually deploy a ještě k tomu bráníme. Jako bráníme, a je to i ta výhodná bitva mně přijde. Taková ta výhoda, tyhle, tady já jim pustím ale asi hodně žilou. Tady tu bitvu mám rád a přesně nevím, jak se hraje. Přesně nevím, jak se hraje, takže se na to vrhne, mám 80 bodů ještě k tomu všemu. Tanku jako sraček. No ty vodo, jdem na ty vado, no tak tady je to bude volet hodně. Kolik mají nábojů? 18, to je máličko docela, no jako proti Mardrům je to dost. Vrhneme se teda na to. Jeden. Dva. Tři, čtyři, pět, šest, sedm. 9. To bylo rychlý. Budeme chránit samozřejmě i další ty části. O tom není pochyb. Tady tak. Kulomečíky. Tady tak. Se vrátím tady k tomu. Tady dáme borce s panzeršrekama. Tady dáme kulomečíky, teda kulomečíky normální, kulomečíky, ale bych sem místo těch normálních, ty dáme třeba sem. A tam dáme místo nich ty kulomečíky. Tady tak, a teď se vrátíme tady k těm normálním. Do kostela patří kulomečíci, to je známá věc. Tady tak. Tady ještě by to chtělo něco umístit. Třeba. Jako už teď je to bude bolet, jak se na to dívám. Ty, ale by mi zbylo na tank. Když tak umenšíme ty počty. Protože já mám i defense. Ježíši Krist, to bude masakr pro ně. To bude ale totální masakr.
Já si prostě mám tady toto, to mám pokrytou jednu cestu. Oni mají často potřebu jezdit tady tudy. Tady tu potřebu já jsem nikdy nechával. Dostala přesto největší, oni vždycky jedou. Takže jen tady tak taky počkat. Tady tak. Tady jim taky pustíme žilou. To bude taky důležitá bitva, takže tady to taky nechci podcenit. Tady tak. Tady tak. Tady bych dal tu 50. Takhle. Druhou 50 dám takhle. Kulomečíky sem. Kulomečíky sem. Přemýšlím, jestli tady bych mohl dát taky jednu 50, a nevím, jak tady bude moc střílet. Takže spíše to udělám tak, že 37 dám tady. Tady nejde. Tady jde. Tady dáme 37 ještě jednu. Ještě máme nějaký 37. Tady můžu rozházet docela random. A máme tady ostnatý drát. Ten bych taky rád využil. Tady tak budu potěšen, když mi nebudou líst. No, to bude pro ně zajímavý rozhodně. Tady to nemá cenu dávat. Tady to cenu má, ale nedalo se mi to tam. Zas nic. Tak jsou blbý, no, tak se celám k tomu říct, jako... Zase nic. Co je? Konečně. Dobře, tak nás to asi necháme. Tu jednu 37 si asi schovám. No a jdeme se teda ještě podívat, co tady máme dál. To dělostřelectvo taky bude hodně důležitý. Tam jim taky plánu pustit žilou, tím velkým dělostřelectvem, co mám. Ty vidíte, já mám ale strašně moc těch jednotek. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Jeden, dva, tři, čtyři. A jdem dál, prostě veselé. Pro mě to bude nepříjemná zkušenost, tady ta bitva velká. Otázka, jak kdo ztrácí víc tady v těch bitvách. To je docela zásadní otázka. Kdo si bude moc brzo zavolat posily a kdo ne. Kulomečíky. To je pro ně ideální místečko. Přemýšlím, jo, tady uděláme další věc, že uděláme prostě tohle z toho. Já chci mít všechno tak nějak krytý, aspoň plus minus. Ono se to vyplácí. Když někde prorazí, jo, tak aby jsme potom jako na tom nebyli nějak extra špatně. Tak, a zbylo mi 21. To je dobré, jestli bych řekl. To je docela dobře, to je dobré. Tak, rozdáme tanky. Tady jeden tank. Tady je tank zbytečně drahej, si myslím, tady dáme nějaký protiletadlo, teda protitankový dělo. Můžeme klidně dvě, není problém. Další tanky. Tady. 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 Tady zatím nic. Tady, no a jsme jako bez bodů docela. A jsme jako docela bez bodů. Tady na to mám, výborně. Tady tím jim taky hodlám pustit žilou. Dobré. Počkej, však ještě mám docela dost bodů. To je velitelský, to je zbytečný.
Tady jsem dál. Tady by to chtělo umístit. Dobré, já si myslím, že jsme tak nějak připraveni. Teď by to možná chtěl ještě jeden tank, ten tam když tak potom dovalíme. Tak já teda teď udělám jednu důležitou věc. Počkej, to můžeme ještě zvětšit klidně. Launch battle. Höre sie klar und deutlich. Jawohl, Herr Kommandant. Feind direkt vor eigener Stellung. Potřebuji vědět, co vidí, jo. Was sind ihre Befehle? Výborně, tady se hned tentujou na to, co mají. Já doufám, že ho zničíme nějak. Hezky! Tank jeden zničený. Zatím nás to ani víceméně nic nestálo. Tady to třeba nemá dostřel. Zajímavý. Tyhle ty tanky tady, co to je? Ty mám jenom 50. To bude zajímavý. Ale tady se asi ztratím tady s těma, protože tady ti nevím, jakou mají šanci. 200 abbrechen, 6 schuss, ende. Jakou mají šanci udeřit tak přesně na ten tank, aby ho zničili? Počkat, spíš tady střílej. Tam nevidí. Tak pokračuj v palbě tady. Ne, ne, nějak moc. Hej, co dělá zase? Mně jsem tam z těch tanků na blití. Dobré, já potřebuji ústup jenom lehkej. No, počkáme. Oni taky za chvilku budou moc střílet. Samozřejmě dělostřelecké palby, musí ho ubít. Tady můžeme vidět výhodu naši, kterou tady získáme teď. Důležitá věc. Víme, kde už je nebezpečí. V tu chvíli tam instantně musíme vyslat nové štugy. Tady třeba taky vůbec neútočijou. Co nepřesunout, a proč nepřesunout naše armády sem? Vyšleme sem dva štugy navíc. Tu vyšleme taky štugy navíc. A uděláme tankovou bitvu velkou. No a tady bych to asi ukončil dneska. Tady bych to ukončil, to zrovna velká tanková bitva tady bude probíhat. My teda zatím nepoužíváme moc tanku, ale docela jsme jim zatím pustili žilous, tak na to dívám. Naše dělostředstvo pálí jak šílený. Tady se už konečně nějací roztentovali, že už jako teda půjdou. Uvidíme, jak dlouho oni to vydrží. Oni se střílou na 1750 střílí, jo, dobře, to bude zajímavý. No a uvidíme teda, uvidíme. Já jsem nečekal, že tady pojede tolik těch tanků. Oni se kam si prchají, ale. Oni všichni začali prchat, já si myslím, že pojedou někde tady. A to bude taky pro ně docela chyba, tady máme 75. No uvidíme. Teď to teda ukončím, všem děkuji za sledování, no a my se uvidíme u dalšího videa, takže čus.